Arshwada, Takar Udan Chawawisa Starsha Maga, Haul Gwana, Dani Udam Yaudan Mash Udams Haucha, Gwarbadi Gaujata, Ya Udam Yauda Pacha. Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Far Cry Primal. Tady jsme měli menší shrnutí předešlých dílů, co se hlavní linie týče, nicméně jsou tady nějaké nesrovnalosti, protože toho úla jsme ještě nesejmuli. Jako what the fuck, skripty se trošku podělaly. Mají to rozbitý, chyba Matrixu, je to jasný. Jak vidíte, prostě, když zajdu sem konc, repak je, tak prostě týpek ještě žije. Jako what the fuck? Což, jak jakože ho máme zabitýho? To je jedno. Tenhle taky ještě ani není dole. Každopádně, tenhle ten boj nás čeká a samozřejmě nás nemine. Já se jenom tak rychle mrknu, co se tady děje. Tady máme nějaký ty vesnický mise. Já teda popravdě nevím, jestli je mám robit. A jo, šaman Tensai mi chce dát nějakou misi taky, pravděpodobně. Ale my tady máme ještě tu lovkyni Jaimu a samozřejmě tady našeho válečníka, Kerej Karuš, jestli to říkám dobře. Kerej tady taky něco má. Počkat. Myslitel Úrky, prozkoumejte odlehlou jeskyni. Tak začneme asi tímhletým. No to nejde kloudně označit, tak prostě hodíme rychlej port. Tak, prozkoumání jeskyně je někde tady. Jo, tady máme Zoubka. Pojď, kamaráde. Máme tady nějakou prácu. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku a na stream, kam dávám veškeré info o natáčení a samozřejmě odkazy na nová videjka. Takže, co pak to tady máme a nemáme? Něco tady počoříme, nějaký masíčko a podobně a jdeme dál. O, co pak? Už, pomozte Urkimu naučit se létat. Jo, Urky, sorry, ale lidi létat neumí. Možná, když ti donesu nějakou trávu, fakt nějaký dobrý matroš, tak opravdu lítat budeš. Winja. Kusavi Warha? Urki Yishwada Kwati Patashta. Urki Yishwada Kwati Patashta. Joha, on tady hází s ptákama, no tak to pak jo. Ua Patash, Fupausi Khan. Ua Patash. Urki Shawi Wapatash Walla Deuce Deuce. Urki San Patra. San Patra. San Pupau San Patra. Tap. Tapu Buddha Kuala. Tapu Buddha Kuala. Urki Sakui. Urki Sakui Hapatra Daha. To Urki Patash. To Urki Patash. Urki Sekwi Hapatra Daha. To Urki Patash. To Urki Patash. Tohle nedopadne dobře. To bude těžký fiasko, dámy a pánové, už teď to vím. Že se tady někde rozmázne chlapec, ale dobře, chce peří. Má ho mít. Ulovte pro Urkyho zvířata a stáhněte je. Fajn. Jumpneme dolů takhle, na hulváta. Zkusíme to. Jo, sliding pomůže vždycky. No, ojojojoj, co pak to tady je? Au! Kmen Izilů, jestli to říkám dobře. To jsou ti ohňosráčové. O, ještě tady máme jednoho. O, Zoubku, sorry. Já myslím, že ti to trošku... O, on je tady ještě jeden. Nazdar. Dobrou chuť přeju.
No, možná ti dám tady kousíček masíčka. Z čerstvě stáhnutýho neřáda. Tak. Kamže my máme jít? Ulovte porůrkyho zvířata a stáhněte je? Ale jaká zvířata? Tady mě to ukazovalo, kam mám jít. Tak jako popravdě teď nevím, kde se tady vzala. To tady padají z nebe nebo co? To je v téhle oblasti, takže... doufám, že to nebude muset být ta ryba. A, tamhle je něco. Tady je něco, co bychom mohli sejmout. Zoubku, trhej. Sakru, udělaná kláda. Výborně, zoubek to nakonec ulovil. Počkej, kde je ta mrtvola? Jo, až tady, jo. Tak fajn. Zkusíme rybu. Druhou rybu. Třetí rybu. A doufám, že čtvrtá tady není. Čekat, kde jsou? Tady jsou. Tak, tohle by bylo. No jo, je tady mrcha. Už mě pěkně hryzla. Kde pak seš? Loveckou vision máme, ale... Hlava ostrozubé. Mrchy tady je. Ohohohoho. Fajn. To je až moc ostrozubá. Ty brďo, ono to jde až takhle, jo. No nekecej. Jo, ono mi to tady vlastně píše. Sněžního ptáka, želvu, havrana a ostrozubou rybu. Fajn. Takže ostrozubou rybu bychom měli. Teď musíme najít havrana. Želva bude asi tady. Co to je? Jo, palica. Tak to bylo docela easy. Želvý krunýř. No, havran bude trošku průšvih. Ten je tamhle nahoře. Jak takovýho havrana můžu sejmout? Ten asi na návnadu jen tak nepoletí. A tak proč by ne? Zkusit bychom to mohli. Ale silně o tom pochybuji. Tak, tady máme nějaký pitlík. Dáme tam tedy návnadu. Hop. Jo, zvířata nemají zájem, to se vůbec nedivím. A, heleme se, heleme se, heleme se. Pojď, baby. Sakra, on mi ulít. No, tak to je špatný, tohle jsem pohnojil, dámy a pánové. Takový havránek už mohl být stokrát dole. Jo, koukám, že oni občas potřebujou přistát. Nádhera. Super. Vzít havraní peří. A teď ještě najít sněžného ptáka. Kde k sakru, teďka najdu sněžného ptáka. Já ani nevím, jak to vypadá, natož kde to hledat. Ale... Pravděpodobně by to mělo být někde v téhle oblasti, takže... Možná to bude tady někde na tom kopci. Tam se mám jako dostat jak. Krásná šipka, Takare. Přímo ukázková, učitelka tělocviku by tě 100% pochválila. Tak. Opouštíte oblast mise. Dobře. Kde by k sakru mohl být nějaký sněžný pták?
sněžnej pták, dámy a pánové. Jako jsou v koncích, popravdě. Oho. Jo, tak to je to kejhání. To bude možná ono. Je to tam. Peří sněžného Birda. Takže máme hotovo. A máme se dostat tamhle na druhou stranu. Chlapec už je připravený skočit dolů a rozmáznout se na zemi. Super. Tady už je na mě. Sakra zoubku, kde seš? No, to je ono. Můj aim je hroznej teďka. Jo, oni tady měli nějaký úloveček, tak to pak jo. Si říkám, jestli ju mám sejmout, nemám ju sejmout. Ale jo. Tak. Jak se dostaneme nahoru? Asi tadma. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně na zoubka můžu sednout. Tak, pojď fešáku. Doprav mě tam velmi rychle. Takže jo, dobrý, nemusím jít vejš. Stačí sem konc. To se sedání na C-čku je vážně postižený, nevím proč to nenechali normé třeba na tom E-čku, když už teda je to na sedání takhle dělaný. No, doufám, že cápek sebou aspoň mrskne do vody někde, ale obávám se, že asi ne. Urky. Ježíš Maria, snad nechce takhle dvě pírka mít v ruce a skočit. Na to se nechci dívat, na to se vážně nechci dívat. Podívejte se, jak úrky skáče dolů. Tak fajn. Já myslím, že ani Takar nemá dost rozumu na to, aby pochopil, že prostě chlapec opravdu, ale opravdu nepoletí. Jo, tamhle jsou ty dva táboráči. Jo, aha, on tam má kupku sena. Jo, dobrý, tak to bude fajn, to bude styl Assassin's Creed. Vidím to tady na skok důvěry místo létání. Ale jak tam ještě byl takový ten zvuk, který vždycky bejvá právě při tom, když v Assassin's Creed děláte tyhle skoky důvěry. Tak tady to bylo to samé. Žiješ, frajere? Seš tu někde? Jo, frajer žije, zdá se. Wow, dobře, dobrou chuť. No co teď teda? Tuhle misi jsme nějak splnili. Teď bychom mohli jít tady k té lovkyni Jaimě. Uvidíme, co pro nás má Fešanda. Sakra, proč nejde označovat? Aha, ono se to dělá taky pravým tlačítkem myši a ne levým. Tak pak je mi to jasný. To jsou já to vemeno. Tak, tady zapálíme táboráček. No, popravdě teď si nejsou jistý. Místo oživení skrýš. Když ten táborák zapálím, tak jestli zešedne, anebo právě že zbělá. To je asi... Jo, tady je. Jo. Musí to být právě bílé. Tak, jaké rare materiály dostanu? Kůže dhoula nepotřebuju, evidentně. No a tady jsou samý ptákoviny, kterých už mám habaděj. Takže bohužel mám smůlu. Snad jediná věc, udělat si nějaké šípy.
Tak, Jaimo, co pro ně máš? Tahle ta mrcha mi říká mamutí noha, tak OK. Velký los. Jo, to je ten los. Toho my musíme skolit, dámy a pánové. Losy pást u světlušky. Takže tady jsou nějaký světlušky, ale losové. To byl headshot, ale je to jelen. Je to jelen, dámy a pánové, toho my fakt jako nepotřebujeme. Ale máme tady stopy, takže my musíme jít jenom po stopách. Po stopách toho losa a najdeme, co hledáme. To teda sakra najdeme. Oh, tamhle bude, ne? Počkejte na vysokého losa. Fuj, tajco. To byl hnusný hřev. Jo, zdá se, že chlapec nám tady už trošku zatroubil. O, to bude asi ten krasavec. Tak fajn. Tak jo, tady máme nějaký ty lovce. Tak se s něma vypořádáme. Kde je? To teď jsou slepé, já ho fakt nevidím. Zoubku. Kde je ten los? Tady je další mrtvolka, takže já budu muset jít tamtým směrem. Pač. Někde tamtým směrem byl aj ten los. Jo, máme sledovat pachovou stopu, takže frajer mi utek. Dobře. Pachová stopa vede někam sem. Už zase slyším troubit. Tak pojď, tentokrát seš můj. No ale máme tady ještě společníky. Tak pojď. Dobrý, Zoubek se postará o toho třetího. Wow, ještě tady jeden. Na Zoubku, tady máš masíčko, seš docela pochroumanej teď konc. Tak, co pak u sebe měli chlapci? Samozřejmě nějaký to maso, ale hlavně jde o to, abych si pozbíral šípy. No a i když jako, ten crafting je v pohodě, když už to děláme po 8. Tak, super. Co teď? Teď si dáme deli? Ne, to asi ne. A hleme se. Díky mamutím kůžím a hlavně dřevo... Taky díky tomu, že už máme dřevotý olše, můžeme vylepšit ten barák. Silin na dvojku, což je fajn. Takže teďka bych to asi opravdu viděl tak, že se stáhneme a hleme se. Počkat, tady ještě ten karuš. Že bychom udělali toho karuše. Připojte se k jeho boji proti udamskému nepříteli. Jo, uvidíme, uvidíme. Prvně se portneme do naší vesnice. Zaběhneme sem konc. Tady asi není vůbec nic, co by mě teďka mohlo zajímat. Takže, půjdeme vylepšit bejvák. Tady frajerce. Tady bude velká pravěká party zase. Hm,
No, popravdě nevím, jestli se jí to nějako vylepšilo. Extrémně. To je mně jedno, my za to máme 3000 expů a to je na tom tu důležitý. A dovednostní body. Yes! K sakru, mám jich 19, dámy a pánové. 19. Dobře. Prásk to tam. Máme hodně života, snižujeme hluk, taky beru. Vylepšené oživování ani ne. Já jsem říkal, že budu chtít vylepšit ten hluk 100%. A tady je teda ten sprint, takže jeden bod, dva body, doufám, že budu mít, jo, mám 3 bodíky. Takže přimíření by to nemělo tak cukat. Sníženě poškození pádem, beru za jeden bod. Označování zvířat a zranění zvířat. OK, hodilo by se, nicméně. Už začínáme být docela namástřený. Sova útok 1. Vaše sova může provádět střemelový útok pomocí, dokáže zabít většinu standardních nepřátel, může osvobodit zvířata v kleci. No, to by bylo docela zajímavý. Méně červených listů za oživení a tady je hledání více surovin, tak jo, ty suroviny, půjdeme po těch surovinách. To si myslím, že bude docela fajn. Tak, co pro mě má šéfová? OK. Takže ty nic. Mrkneme teda sem konc, potřebuji kůži vzácného jelena a budu moct vylepšit tady Jaiminu. Barabiznu, ale jako prostě... Hod, budu muset lovit jeleny, no. A doufat, že tam nějaký vzácnej bude. Tak jo, šéfová. Pravlok. Ty nemáš nic. No, ty mít kůže dítěte. Až medžišaju madi. Balti hinača. Tu haska wantar. Buha. Jo, takže bez tak bude chtít, abych ulovil nějakého šavlozubýho tygra. No, jasný. S krvavým tesákem. Táborový oheň. To nebude jenom tak. Lov mamuta s krvavým klem. Jo, to už jsou nějaký fakt dobrý srandičky. Lov velkého zízveného medvěda. Olalalalala. A tady je dokonce ještě sněžný vlk krve. Nebo lov vlka sněžné krve, přesněji. Dobrá. A já mám takový pocit, že tyhle ty zvířata si potom budeme moci ochočit, ne? Velký zízvený medvěd, tygr, šavlozubej s krvavým tesákem. Fajn. Takže jo, je to tak, krom toho mamuta si tyhle ty tři můžeme ochočit a to jsou fakt jako mástři, no. Ten vlk sněžný krve ani ne, tomu se vyrovná ten zoubek. Ten je možná dokonce o bot lepší, ale sakra tohle tygra s tesákem chcu. Medvěd je moc pomalej a to plížení taky nic moc, ale sakra ten tygr, ten musí být můj. Dobrá, takže pokračujeme dál. Tady ještě bude šaman Tensai, který mě samozřejmě zadá, alespoň doufám, nějaký úkol. Co je hobejvák? Vzácnej lev a dřevo olšenou. Tak olši, s tý jsem se trošku vypráskal, chlapče, sorry, budeš si muset počkat. To jsem neudělal dobře. To mě zase s něčím sfetuje. Na krabi
Hiraki's bata. Mupur Hiraki's laigua. Palu mansipa. Quaida mu bata disquala. Mitrapi udagua. Machi salwa urus dagua. Machi. Batari shanchimas. Krati dausmas. Prasqua yahu pacham. Mas prasqua bi. Batari krati kasha. Batari krati dwaisa krati dwaya. Gwifwa sakrati hudagwa. Nusa sushelhail chashman suchai. Chimasta guarbeti. Ukratis prasqua waida. Tu sus dugistar. Drauba mas. Dobrá tedy, takže máme najít nějakou masku. Asi v nějaký hrobce, či co? Dobrá. Ale to je právě na tomhle území, kam já ještě nemám přístup tak úplně. Jo, jak se sem probojuju přes tyhle ty táboráky, tak se mi to odkryje. Jasný. No. Hleme se. Šavlozubej tygr je přímo tady. Hnedka. Wow. Ale jak já jsem vlastně na tém? Docela špatně, ne? Je nedostupný, protože talentový body. A já jsem si je teď vypráskal. To jsou pěkný vemeno. Jo, potřebuji chytit ještě nějaký jedno zvíře. Nějakýho jednoho predátora. A pak budu moct se naučit tole za 3 dovednostní body, který teďkonc vážně nemám. No. Já bych to viděl tak, že ještě uděláme tady jednu vesnickou misi. Chtělo by to chytit nějakého obyčejného vlka nebo něco takového, ne? No jasně, já vždycky jakoby chytím toho bílého, ale obyčejného ne. Já koukám dhoula, ten by se mi taky docela hodil. Doulové tu většinou běhají. No, to se nějak ošéfuje. Tak, tady samozřejmě budeme hledat nějakou příčinu otravy zase. Nemocná zvířata. Tak fajn. Zdá se, že musíme jít tadma. Medvěd vyblít. To jsou výrazy. Naše lovecká vision nás bere tímto směrem. Počkat, jsem ztratil stopu. Jo, tady je. Olalalala, mamuti ne. Mamuti ne. Teď se s něma tady třískat vážně nechci. Co pak to tady bylo? Kdo pak mě viděl? Ohohohoho, nějakej tygřík. Ah!
A je to. Tři frajeři dole. Tady je nějaký zápach, či co, to prozkoumáme. Drus něčí. Dobrá. Takže pokračujeme do nějaké jeskyně, která je někde tady blízko. Zoubek se o ně postará. Super. A do pytle mamut. To není dobrý. Dva mamuti. To je hodně špatný. Fajn, rychle se vyléč. Tak, oživíme zoubka. Pojď, dej si. A jeden headshot pomohl. Super. Uf, bojovat s mamutama, to je docela oprus. Jsou pěkně tuhý parchanti a zoubek si s nima taky nedokáže zas tak poradit dobře. Akorát jsem ztratil stopu, jo, ta je tady, takže pokračujem dál dolů. Tady máme vohýnek. A skrýž s odměnami. O, heleme se, máme tady něco. Kůže vzácného bílého jelena, o, děkuji ti. Budeme moct vylepšit další bejvák, super. Aj, teď jsem slyšel nějaké hlasy. Jo, a tam to přesně vede. Takže půjdeme pěkně pomaloučku, polehoučku. Já nechápu, proč na něj nemůžu prostě skočit tím F-kem. Aha! Můžu na něj skočit F-kem, ale prostě musím skočit. Není to tady jak ve Far Cry, že vám to ve vzduchu ukáže F-ko prostě tady nahoře a vy na něj hupsnete. Prostě se musí skočit, no. To je docela blbý. Protože člověk nikdy nemůže vědět, jestli sejme dva naraz nebo jen jedno. To jako... Tak, a my musíme jít do jeskyně. OK. Takarovi se to už teď nelíbí, ale co se dá dělat? Dřevo olše, to se zrovna hodí. A heleme se. Co pak s tebou je, frajere? Jo, takže musíme spálit bobulky. Doufám, že ty pravěké bobule nejsou bobule. Pana Murphyho. Ohoho. Zoubku, kde seš? Jde po mně vlk. Jo, počkat, počkat. Nádhera. Obyčejnýho vlka právě potřebuju. Juhu, super. Tak, teďka už mám 8 zvířat. Díky tomu si potom budu moct dát ten talent, který jsem už teďka mohl mít. Abych mohl ochočit právě opravdu ty mazaný predátory. Wow, co to je? Nosorožci? Do pytle, je jich docela hodně. Spalte jedovaté keře. Dobře. Zkusím to, ale... Bojím se, že nosorožci se asi trošku naštvou.
Jo, keříčky už hořej. Už jdou po mně? Ne, nejdou. Takže tady uděláme trošku zmatek. A oheň by je měl trošku zahnat. Pravděpodobně. Ten už hoří, což je průser. Doufám, že se nerozhodne na mě zaútočit. No a ještě je tady poslední. Není poslední tamhle. Jo, dobrý, už je poslední, tam ten zhořel. Teď už potřebuji, aby jen dohořelo tohle. A je to! Nemocná zvířata dokončeno. Super. Nějaký XP a zkušenostní bod nějaký bude? Asi ne. Já jen tak mrknu, co máme tady. Dřevo olše, to právě docela potřebuju. Takže jsem rád, že jsem nějaký nazbíral. No a vidíš, na Zoubkovi to bude mnohem, mnohem lepší. Tak, padáme fuč. Jako divím se, že chlapci mě docela jako dohánějí. Když tady jako valím na zvířeti, tak by neměli mít absolutně žádnou šanci mě dohnat. A přesto tady lítají šípy ze zadu jak z kulometu. Ale už to přestalo. Což je fajn. Tady máme někde nějaký paklíček. Jo, ten bude asi schovaný tady uvnitř. Zvířecí tuk. Dobrá tedy, portneme se zpátky do vesnice. Pač, máme toho vzácného jelena, alias kůži z něj. A díky tomu budeme moct vylepšit tady tý týpce její chatrč. Tři táci zrovna potřebuju. Tak, a co pro mě máš? Super, máme tady zase nějakou tu misi. Tak se podíváme, kde to vůbec je. A dovednostní body jsme dostali 2 a už je máme 3, super, takže ochočení mazaných predátorů je to tady. Takže půjdeme si pro toho šavlozubýho tygra nejlepšího. Tady pro tohle. Nemyslím teď, ale... Nevím, buď to udělám mimo kameru, anebo v příštím díle. A kde je teda ten lov? Jo, ten lov je někde tady. Jako těch misí je tady docela teď požehnaně. A koukám, frajer už zase bude chtít lítat. Ježišmarej, jen to ne. No, každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry Primal se budu těšit. Čau.